Jak se vedeli, vidíte u dalšího Let's Play ke hře WWE 2K16. Dneska budeme opět pokračovat 2K showcaseu ala Austin 316 mod. Takže jako další to máme zápas Stone Cold Steve Austin versus Undertaker Monday Night Raw 1999 o WWE Championship. Nebudeme to protahovat, jdem na to, pokud tam bude nějaká scénka, tak ji vystřinu. A pokud bude během toho zápasu nějaká hudba, tak ji taky vystřinu. Hotovo, jdem na to. Ne? Super. Není tam žádná scénka. Což je super. A trochu jsem přemýšlel a napadlo mě, že ty bonusové zápasy se odemykají, až když uděláte asi 5 nebo 6 těch normálních zápasů. Kudy zbíhá Austin last? Může tohle být poslední šance, aby Austin vyhrál WWE titul? Kdo ví. Jdeme na to. Doufám, že co nejdřív už to doděláme, protože už chci hrát ten My Career mod. Tak, super. Co musím udělat? Damage Undertaker, takže ho musíme zbombit tak, že... No prostě ho musíme zranit, no. Co nejvíc, oslabit. Krásně, Spinebuster. Můj jeden z mých oblíbených chvatů. Suplex? Ten asi nebude. Nebude, no. To jsem tušil. Pěkně jsem to vykryl. Dneska budou asi dva let's play na 2K16 a přemýšlím i, že bych udělal dneska i let's play na WWE Immortals, kde teď probíhá opět challenge o Deana Ambrose. Takže bych ho taky udělal. A asi jedno DC video, teď ale nevím, o čem bude právě, protože těch novinek je teď málo. Jenom samý spekulace a tak dále prostě. Uvidíme, no, uvidíme, ještě něco vymyslím. A teď zpátky k zápasu. Jsem pomalu v půlce. A hlavičku pěkně. Moc mu to nedalo, a zrovna když už to chceme mít z krku, že jo? Tohle mu dává. Nejvíc damage. Clothesline rules, jasně. Už máš žlutou hlavu. Máš žlutou hlavu, jo. No. Jo, a ještě jsem zvědav, co bude ve zítřejším Raw. Jestli White Family opět unesou někoho. Jako to bylo u Takera nebo Kanea, že jo? Vůbec bych se nedivil, kdyby odnesli Ambrose. Vůbec bych se nedivil. Hotovo. Damage, strike. Takže musíme mu dát ránu, když stojí, takže čtverec. Tak. Bude tam nějaká zase minihra. Abych se trefil správně do těch tlačítek. Double clothesline. Klasický Undertaker zvedne se, jako kdyby byl nějaký monstrum. Já už se těším, až si odemknu toho motorkáře Takera, protože jsem se díval na YouTube a jako pecka prostě, pecka, a hlavně ten song k tomu. Dead Man Walking. A najednou. Prostě brutál. Stunner, wow. Tak to jsem zvědav. Nečekaně. Dej mu stunnera a bude to v cajku. Cajk, no. Boom, tak. Co mám dělat? Tak asi zatím nic. Perform, stunner, in the ring and go pinfall. No tak, OK. Nejdřív udal. Signature. Se postavím, štěstí, že mám sílu. A rychle stunner. A rychle pin. Jelej. No tak rozhodčí, pojď. What the?
OK. Tak to bylo nečekaný. Dobrý, ještě mám jednoho, v klidu. A ještě jednoho jako bonus, když se ti nechce. Paráda, super. Dali jsme to, ne? Dát mu stunnera a odpinovat ho. Mě by zajímalo, jestli tam teď hraje hudba. Já se pak podívám, až to budu upravovat. A jestli tam bude hudba, tak hold tam už nebude. To poznáte i vy, že tam prostě bude ticho, že jo. Stone Cold, Celebration, jasně. Byla tam scénka a už tam nebude. Ale otevřeli se nám nějaké věci, třeba arena, pak manažer a tak dále prostě. Ale zase ro? Asi jo. Bacha si upad, kámo. Super. Je to vůbec ro, nebo to je nějaká jiná arena? Doufám, že to pak zjistím. No, konečně šlapák a pěkně na hrudník. Klasika. Ne, to není ro. To je nějaká asi placená akce, ale teď nevím jaká. Ne, to asi nepůjde. No, to jsem čekal. Cože, takový buk. Viděli jste to? To byla chyba jako prase. Ne, no disqualification, tak to pojď jako. Tak nic, škoda. Super, mám tě. Vem to, jo. Super. Irish ring, takže aby se rozeběhl, OK, takže kolečko. A jdeme na to. Super. Kdyby tam byl aspoň nějaký nápis, jo. Zebra to zase chytal. ještě do něj kopne, ne? A Stunner, ne? Škoda. Neměla to věc. Royal Rumble? Asi jo, možná. Take nám tam uvízl pěkně. A tamhle je Vince McMahon. A má berle. Proč máš berle? Shane McMahon o to si jak srandu. Tak, krása. Tak se na ně musí. No, čumíš, jo, čumíš. Co si myslíš, co si myslíš? Fooly nějaký? Fooly, jsem tam viděl nějaký nápis Fooly nebo... Oh. Tak jsem zvědav. Dej mi to! Krása, bulldog! Jejejej, raný bulldog. Tak, a ty si to užiju. Tam ne. Oh, spadlo si. Já ti pomůžu. Sakra. Dobrý. Hit, Undertaker, Stunner, OK, bez problému, ale nejdřív musím použít Signature Move. Žádný problém. A vzadím se, že tam bude scénka, ne? Ale... Nějaký... uživatel si mě přidal na nějakou party. Co tu zkouší? Get wrecked. Prostě, že jo. Další židle? Vole. Bitka židlí, bacha. Proč mu nedal chokeslam? Byla by sranda.
Jo. A ohledně... Kdo to je? To je X-Pac? Tak jo. Vlastně, že jo. Vemu kameru a hodím ho po ní, ne? Tak, boom. Headshot. Měl jsem dát stunner, byl by to rychlejší. A teď si krýt ráda, protože... To je nebyla věc. Jo, a doufám, že už zítra potvrdí nějaký zápas pro Survivor Series. Aspoň... aspoň ten WWE World Heavyweight Championship, jo. Když už Roman Reigns vyhrál number one contender, ty vole. Stunner! Bacha, krýt si záda. Krása. Boom. Double. Rozločí, máš tam nějakou prácičku. Tak, byla to naší scénka, se jenom třeba za necelých 15 minut jsme stihli dva zápasy, což je super. Co bych dal za to, kdyby se tahle ta doba vrátila. Protože v té době jste měli 4 až 6 tváří WWE. Dneska máte jenom jednu. V té době byl Stone Cold, The Rock, Taker, Kane, Triple H, Kurt Angle. Fakt jako škoda. No v dnešní době bych si představil, no. Ambrose, Cesaro, Bray Wyatt, Reigns, Rollins a ještě někdo. Kevin Owens a ještě jsem asi zmínil i Cesara, že jo? No. Tak tyhle ty bych bral jako tvář WWE, jako kdyby to bylo podle té staré éry. Jenom můj názor, jo? Jenom můj názor. Tak, a koho mám teď vyhodit? Poprvý, co hraju? Royal Rumble. Jo, dělej. Ne, sakra. Tak to je vždyť. Jo, beru. Teď děláš si srandu. To měla být parodie na RKO, nebo co? Nemo, dělej, vyhoď ho z ringu. Beru. Potom batom, aha, jo, jasně. No ne, jako ne. Pěkně. Nád bacha. Jo, paráda. Kryse. Ne. To snad není možný. Super, vykryl jsem to. Rikishi, jdeš ven. Cože? A ty jdeš normálně. No a teď přemýšlím, jestli v tomhletom ročníku jsou i The Usos a jestli jo, tak k ním do týmu půjde jejich táta. Sakra, to bylo vedle. Hop. Jo, super. Kdo teď? The Rock. Otevřel jsem si hned. Tak, pokračujem. Sakra. Jsem to schytal pěkně. Co tu zkouší? No počkej, ty poletíš ven hned. Get wrecked by Austin via DDT. No zvedni ho, ne, sakra. To si dělá srandu. Pořád hejbu tu páčku a on nic, jako fakt skvělá práce 2K. No, jasně, skvělý. Co jdeš furt za mnou, tyhle?
Leci svýho, sakra. To si já srandu. Jo, dej mi do rok, aha. Já jsem myslel, že ho mám eliminovat. No, hurá, konečně. Dělej, než se zpamatuje rok. Ro. Super. Nedá si říct a nedá, a já mu dám normálně teď signature, jako, protože už mě to přestává bavit. To si já srandu. You escape, jo? Tak to pak, jo? Co je? Takhle se k tomu nikdy nedostanu, jako. Really? Really? It is so hard to stop that kind of strength. Look out what's going on here. That might have realigned the spine. Permanently. There's some serious power right there. Si vole, to jako... Už mě to nebaví. Jo, furt na mě, že jo, no jasně. Nemůžu se ani bránit jako, vůbec. To čekejte, jako. Já jako jdu trošku pryč, já nechci, aby mě zase sundali. Já počkám, až bude mít Kane převahu, a pak mu dám... Jo. No to si děláš srandu. Dělej, dej mu. Sakra, škoda. Já si pro jistotu teď nabírám to momentum, protože jako... Je to dost hard tuto. And the emotion
He's kicked it into another gear here tonight. Executed perfectly. Seen that with a Luthes press, followed by a flurry of right hands. Zveňory mu ten pik to mají stanner už. No, hurá. Díky bože, že už jsem to konečně stihl. A dělej. A do něj. Jo, to jsem čekal. Jo, mám mu dát stunner, ale to bych nějaké musel mít. Proč si takhle nabírám i momentum, protože... Tak. Teď jsem zvědav. Hele, já smím půlku, ať tam mám... Jako mám asi praštit židlema, když jako tady nemám židle. Aha, OK. Tak to mi měl někdo říct. Tak a teď se modlete. Jo, jo, díky, díky bože. Mám dost. Steve Austin. You don't say, you're blooded. Asi dám ještě jeden zápas, ne, nebo... Ale jo. Tak, teď jsem zvědav. Kdo nebo co tam bude teď, jaký zápas? Triple H, OK. Image Triple H. No to čekej, to čekej, ochu. Motorkář Taker, no hurá!
Díky. Stipulations are the stipulations that were chosen. They were picked by the game itself. The game made the rules. This was the game's structure of this. No jasně. Now maybe he's getting what he deserves. Cože? Víc jsem to chtěl vykrýt. Strike, standing, ring. OK, já tak si tě postavím. A prostě ti dám ráno. Další placená akce, koukám. Jo, jo, get wrecked, další. What the? Jo, two on three falls, aha, tak to jo. Proč třeba tato zápas nemůže mít v tom normálním, v té normální nabídce těch zápasů, proč? Taková škoda. Co teď? Damage, outside. Tak to rychle židli. Co mám židlu? Rychle dělej. Jo, Extreme Rules match. Tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, co? Devět, deset, jedenáct, dvanáct, no. Dvakrát pět, co to je? Tak to by mě zajímalo, co to je to 2x5. No, 2x4 totiž. A pak nevím. That's why they named this match perfectly, JR. There's no way out for either of them. And that's the way these two men want it. It'll take a minor miracle to come back from this. Já nevím, prostě co je to 2x4. Takže už vím, co to je. Potom jsem se podívat na net, protože jako... Některé ty úkoly jako... jsou dost těžký. Tak. Tak pojď. You don't want to get caught outside the ring for too long. He timed that perfectly. Oh no. Triple H still. Jo, super. Doufám, že co nejrychlejší uděláme tento návod, protože už nám uběhl ten čas. Učený pro náš let's play. Škoda.
Almighty. Good Lord. A slumber knocker of a shot between the eyes of the rattlesnake. Austin is addled. I'm not sure Austin even knows where he is. I don't know how Austin has even been able to move, but he was going after that chair, but oh no. This should do it. The opportunistic Triple H. Oh! The pedigree. Pretty good, pekně. His head into the canvas after the sledgehammer shot. That's it. That's it. There's the three count. The leg is hooked. Jedna, jedna. Okay. We are even at one fall apiece. Ah, steel cage match. Co by dělal, kdyby tenhle ten zápas byl v normální nabídce zápasů v tom menu? Co by dělal za to? Tu ten a ještě i ten Burajf Alive. To by mi bohatě stačilo. Bylo by to pak mnohem víc zajímavější v tom Universe modu. No vlastně, já mám dva stunnery, tak jo. Já mám sílu, sakra. Dělej, jo. Tak. Když máte stunner, jde všechno rychlejš. Mně se fakt zdá, že nejvíc času strávíme tím, že se budeme dívat na ty scénky. Krásný katapult. Vem to kladivo a pěkně headshot. Nebo ne? Oh. To bude určitě na dva. No. Ještě on během záloze, tak bacha. Kdyby náhodou. O každé musí mít záloze aspoň jeden stunner. Když už... Jo. Ty bude, už jsou hovada. Jako really? To nemyslíš vážně, Stone Cole. To nemyslíš vážně. Oni si oba dva dali headshot a jako... To je jako fakt konec? Tak lidi, to byl poslední zápas tohle Let's Play a příště no, koukneme si, jestli se náhodou neotevřel nějaký bonusový, asi ne, co? Jo? Ne, neotevřel, škoda. Takže příště to vypadá na Stone Cold Steve Austin vs The Rock, v WrestleMania 17, no disqualification for WWE Championship, OK, tak to se máme na co těšit. Tak, lajkujte, komentujte, pokud máte nějaké otázky o WWE, sdílejte, šerujte, pokud jste ještě nedali odběr, subscribe, jak mě obrhádejte, protože to mě motivuje k tomu, aby byly další videa lepší, ale byly by častější. Pro více informací a zároveň, abyste měli přehled o aktuálním dění na mém YouTube kanále, se podívejte na moji facebookovou stránku Flotin94. Odkaz na tuto stránku najdete v popisku tohle videa. Tak, to už bude úplně všechno a u dalšího Let's Playe. Čau.